Zdravím bazany, tady je Michal nebo Das. A vítejte u dalšího dílu mé série Hry zdarma. A dneska se díváme na hru, která se jmenuje Path of Exile. Je hodně podobná Diablu, Torchlightu a těmhle podobným věcem. Máme tady v podstatě 6 postav, je tady Templář, tady je tady Shadow, Templář je v podstatě Paladin, Shadow je takový Rogue, Marauder je Warrior, Ranger, tak to je standardní Ranger. Pak je tady Duelist, což je s mečem prostě, a pak je tady Witch, což je taková sorcererska. Takže my budeme hrát za Maraudera pro účel tohohle videa. Až počkáme, až tady odejde ta animace, necháme ho přijet a dáme si náš vše oblíbené jméno a pustíme se do toho. Mimochodem, tahle hra je v otevřený betě od 23. ledna, mám dojem, to znamená, že si ji může zahrát kdo chce a jak chce, když si ji stáhnete, prostě dáte do Google, dáte Path of Exile a zaregistrujete si ho, stáhnete si ho, je to od společnosti, která se jmenuje Perfect Worlds, která nám přinesla hodně mnoho free her, většinou MMORPGčka, ale jak vidíte, máme tady jeden takovýhle Diablo-esque hru. Takže si tady vezmeme tady tu zbraň, naše první zbraň, jej, a tady se podíváme, co se stalo. V podstatě loď, my jsme tam byli jako uvězněný, jako takový vyhoštěnci, dalo by se říct, ztroskotala, aspoň myslím, a oni nás dumpli ven. A my jsme teďka tady na pláži a teďka, ježiš, do tohohle typa se pustil tady někdo. Tak vidíte, ani jsem to nezačal hrát a je to hodně intuitivní, je to v podstatě jako Diablo. Klikáte a máte tady, že jo, tady můžete mít skilly na prostředním tlačítku, na prvním tlačítku, QWERTY, pak máme ty 1.4.5, máte svý poušny, když držíte SHIFT, tak můžete mačkat normálně do vzduchu a když zmáčete ALT, a tak vidíte, že něco tady dropnul. A co to je? Psíčko na inventář. Můžete mít zase 20 zbraní, to je hodně podobný jako v Diablu, nebo v Torchlightu. A Heavy Strike. To znamená, jo, to je socket, aha. Takže to si když tak můžeme soketnout tu klabu naší tím, ale to teďka nebudeme dělat. Já se podívám, jestli tady máme nějaký journal nebo něco podobného. Restream game, vypadá to, že journal tady není. Možná když se podíváme do option a do keys, attack in place, shift, weapon swap, X, toggle, Z, enable corpse targeting, bla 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 bla, open social, leather inventory, world, passive skills. Tak kde je to? Kde máme... No, to nevadí. Asi předpokládám, že časem se k tomu dostaneme a všechno nám to ukážou. Takže, co bylo to péčko, vidíte? Tohle jsem vám chtěl ukázat. Tohle je pro jednu postavu. Pro našeho warriora. V podstatě máte k dispozici stromy úplně všech těch postav, které v té hře jsou, ale musíte se k ním dostat. Takže tady na těch prostě začínají ostatní, my začínáme tady v té části, takže klidně pokud chceme, tak se můžeme probojovat klidně k tomu stromu, který je úplně jako jinýho. Teďka nevím přesně koho, protože to tam není napsaný, ale chápete, jak to zhruba funguje. Takže my se zatím asi tady budeme věnovat tomuhle, teďka teda nemáme žádný pointy, myslím, který by nám zbyly, ale ten strom je naprosto masivní, jak si můžete všimnout. Jo, to je vážně úžasný. Nicméně, budeme pokračovat ve hře, tohle je jedna taková opravdu zvláštnost téhle hry, že je tady takových skillů. Tady máme nějaký věci na zemi, myslím, že nám to dokonce i auto equipne. Quality 6, Armor 8. Jo, už jdou po nás. Armor 8. Já chci nějakou kvalitu tam do toho. Tak si tam má dva sokety, ale to nevadí. Takže teďka můžeme si bouchnout tady do toho. Bum. Aha. Umřel. Něco dokonce i dropnul. Možná, co bych si ještě udělal, je... Já jsem se netrefil. Že bych si nastavil... Jo, tamhle máme chat za play dokonce. Že bych si nastavil, aby mi to...
aby mi to ukazovalo itemy po každý na zemi. Always highlight, to by mohlo být ono. Tak, save samozřejmě. Máme tady i, jo, to je microtransactions, máme mapu. Na tabulátoru je mapa, vidíte, je to teda zase náhodně generovaný. Teď nás bouchnul, sakra. Stejně jako všechny hry podobného typu. Můžeme tady něco lootnout? Ne. Už tady je takových utopenci. Spousta utopenců. Už jdou po mně. A vlastně já ji můžu vždycky takhle uhnout, to je dobrý. Shift, nic z nich nevypadlo. Já jsem se jenom díval, jestli náhodou, protože nevím, jestli mi funguje ten auto highlight. Takže, sakra. Jak si můžete všimnout, je to, co je hlavním lákadlem, jo, funguje to. Co je hlavním lákadlem téhle hry? Samozřejmě, že na rozdíl od všech ostatních, je to zdarma. Což je... Tam nechci, tam se mi nelíbí. Budou bojovat proti sobě? Ne, budou bojovat proti mě. Takže já se tady vyhýluju. Zmáčknu tady jedničku. Vidíte, každá ta flaška postupně bude ubíhat. A tady nás vyhýlovala do plných životů. Takže hýlování je důležitá součást téhle hry. A on to nás střílí? Nebo se mi to zdá jenom? Nebo střílel potom utopenci? No, každopádně je mrtvej. Nevadí. Já bych aspoň chtěl získat jeden ten nějakej. Nějaký point, nějaký level. Teďka momentálně totiž mi ani neřekli, co mám dělat, nebo neukázali, možná tam ten mi to říkal, ale jsem to měl přečíst. Sakra, ale na to není čas, na to není v prvních dojmech čas, v prvních dojmech se snažíme ukázat co nejvíc ze hry, abych zjistil, o čem to je a jestli to za to stojí. Tak tady zabijeme nějaký kraby a utopence, jako obvykle. Tady jsou to kraby, ne? Byly to kraby, myslím, že jo. Tady nějaký polorozbořený kemp, ve kterém není nic zajímavého. Zvláštní začátek, ani vám nic pořádně neukážou. Zase na to dostanu opravdu možná tam ten typ nám něco řekl. Já jsem to přeskočil, což může být moje chyba. Já jsem si myslel, že tam je čestka. Není tam čestka. Jak to vypadá, tak opravdu tady není jiná možnost, kudy jít. Ha, vykřičníček. Wow, ježišmarja, velký typan. Velký typan. Kill Hillock? Kill Hillock, he's outside the town. Tak to tady... už mě praštil, mrcha. Já nemám, mám žádný skilly, já chci nějaký skilly. Dejte mi nějaký skilly, au. Tak prostě ho vememe na férovku, ne? Pum. Teď bychom se možná mohli vyhýlovat. Ale Hillock na tom není zrovna nejlíp, má polovinu životů, což je rozhodně horší než my. Boom. Jak si můžete všimnout, ježiš, on si na nás vytáhl nějaký meč, to se mi vůbec nelíbí. A co se týče grafiky, tak trošku to pokulhává. Už jsem rozhodně viděl od Perfect Worldu lépe vypadající hry, třeba jako Elots. I když zase samozřejmě je to z první osoby, je to MMORPGčko, tady to není MMORPGčko. Ale stejně. Takže pokud vám... Yes, level. Pokud vám jde opravdu o grafiku, tak asi si tady nepřijdete přímo na svý. Tak se podíváme, co máme za itemy. Máme velký meč. A funguje to na rozdíl od Diabla, to funguje na tom samém principu jako Torchlight. To znamená, že itemy nejsou levelově omezený, nebo taky jsou levelově omezený, nebo něco podobného. Ale když máte dostatek nějakých statů, tak to můžete equipnout. Unidentified. Musíme je identifynout. Máme Scroll of Wisdom, tady. Scroll of... Ne, to jsem nechtěl. Takhle, pravím a sem. Tak, a už jsou identifikovaný. Increased rate of items found. Tak, co je tady to? Berem, dáme si to místo nich. A crude bow. Tady to nemůžeme. A tady to super small... Mana flask, to taky musíme identifynout, taky identifynem, aby jsme viděli, co to dělá. A dokonce máme větší velkou šanci, nebo máme šanci na to recovernout se ze stanu, tak to je dobrý. Teďka levely, takže enter town for your rewards, tak nejdřív enterneme town ještě, aby jsme získali naši odměnu. Kde je město? Tady vypadá jako, že je to město. A už jsme ve městě. Takže... Je to
rozdělený takhle na pár loading screen, což samozřejmě rozhodně nevadí. Mapa je hodně podobná, jako byste čekali od každého typu téhle hry. A tamhle máme waypoint dokonce. Jo, tady já se z toho nevšim, který se dostanu dovnitř. Tady máme stash, což je jako obvykle. Tam můžeme hodit ty věci do té stashe. Tak. A tohle tam taky hodíme. Tady ten scroll of identify si necháme, nebo scroll of wisdom, jak tomu tady říkají oni. Budeme objevit waypoint, nebo ten už je objevený. Ale zatím se nikam moc teleportovat nemůžeme. Můžeme se teleportovat zpátky. A nebo dopředu. Tady nám dávají další questy. To znamená, že... tady ten typan... Jo, tady vlastně je město. To znamená, že tady se setkávám. Vidíte, tady to je prostě normální hráč. Tady to je taky normální hráč. Takže tady setkáte v tom městě s normálníma hráčema. A teď se podíváme teda na ty skilly. To znamená, že tady je ten náš, kterýmu bychom se jakoby měli věnovat. Můžeme jít buď sem do melee damage, anebo můžeme jít do life. A já asi půjdu do life, protože 13% increased life je docela dobrý, takže si to dáme jako skill point. Tak. A myslím, že si můžeme, budeme moc potom i někdy to respektnout, dát si jiný prostě ten spec bez žádných velkých penalizací, aspoň co já se domnívám. A teďka, ještě když jsme dohráli tady toho, tak vám ukážu, tady to byl teda melee combat, exit login screen, a uděláme si ještě jednu postavu. A create a vezmeme si tady witch, protože se chci podívat, jak fungují spely. Nazveme ji Febriel, protože to je moje obvyklý jméno pro ženský postavy ve hrách, i když na tohle to moc nesedí, protože Febriel je takový dost pohádkový jméno, ale co se dá dělat. Tak už jsme tady, nás to taky vydriftnulo ven. Tak Dying Exile, ten nám řekne to samý asi. A vypadá to, že ještě nemáme žádný, já vidíte tady, tady ta ženská, tý padnul jiný item, Fireball. To znamená, že když to dám sem, tak teďka pravým můžu castit Fireball, vidíte? To znamená, že wow, a taky je tady daleko víc typanů. To se mi moc nelíbí. A samozřejmě můžete tím taky minout, takže... Teď jsem se snažil pohnout pravým, to znamená, že jsem vystřelil spousta fireballů. Máme ještě manu. Taky tady můžeme takhle sesmažit pěkně, naprosto bez problému. Takže musím říct, že co se týče těch efektů spelů, tak to vypadá vážně pěkně. Tady vidíte ta naše wandka, nebo co to máme, já se hned podívám, jo, Drifted Wand. Dostali jsme něco jiného, protože jsme samozřejmě witch, takže kdybychom dostali nějaký meč, tak by to nebylo úplně přesný. A je tady, podle mě, je tady taky víc potvor, jelikož můžeme útočit na dálku, tak to bude pro nás takový trošku jednodušší. No tak, Trevo, tak. Mrtvej, až tady máme dalšího spitra. Já bych se chtěl ještě aspoň dostat k tomu boss fightu, aby jsme viděli, jak vypadá ten její strom. A nebo se vlastně na to můžeme možná podívat teďka rovnou. Tak vidíte, za tohoto typana jsme byli někde tady. Pokud se nemýlím, ne, tady jsme byli. A teďka za Sorceressku jsme tady, takže tohle je náš strom, ale kdybychom jako jeho chtěli, tak se můžeme prohrabat až sem a vzít si tady melee damage. Kdybychom se jako jo na to cítili. Scroll of Wisdom. To znamená, že teďka, když něco dostaneme, tak si budeme moct identify. No, tenhle je ještě živej. Ta helma vypadá vážně divně. Můžete si to dokonce i takhle přiblížit. I když to nedoporučuju, protože to vypadá to vážně divně. Já si nejsem jistý, jo. Teď jsem se na to zrovna chtěl zaměřit, jestli to má AOE efekt. A má to AOE efekt, jak to vypadá. Ne nějaký obrovský teda, ale něco tam je.
To znamená, že když jsou dva vedle sebe blízko a vy tam na ně vystřelíte, tak s tím v podstatě trefíte oba. A dostali jsme Driftwood Club, což myslím, že dostal i ten Marauder předtím, pokud se nemýlim. A dokonce máme level rovnou, protože tady bylo neskutečné množství potrol. Potrol? Potrol tady bylo. Potvar. To znamená, že tady můžeme nabudit do mana regenu nebo do spell damage. A já si možná dám do mana regenu. Tady 40% je docela dost. A nejsem si úplně jistý, jak se získávají ty respect pointy, ale pravděpodobně to nějakým způsobem půjde. Mimochodem, tahle hra funguje zase obvykle na tom systému mikrotransakcí. A jenom chci vyzkoušet, jestli můžu dostat tím damage nějaký já. A vypadá to, že ne. Tak to je docela chytrý, protože zabít se vlastním fireballem by rozhodně nebylo dobrý. Tady tu čestku můžu jí rozstřelit? Můžu jí rozstřelit. Tady ta má daleko, daleko zajímavější lokaci, než měl ten předtím. A ono se nám to vybíjí. Jo, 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 tak to je chytrý. Protože až se nám to vybije, tak pravděpodobně už z toho nebudeme moc střílet, což dává smysl. Dostáváme docela kotel od krabů, ale to nevadí. Nicméně tady dojdeme k tomu Hillockovi a já zkusím dojít k nějakému závěru, pokud se mi to povede. Pokud se na to budu moc soustředit. Samozřejmě, z mýho pohledu, tady máte spousta her, který tenhle systém, který tenhle systém hry zvládnou daleko líp. Tenhle ten, já přesně nevím, jak se tomu říká, prostě tohle izometrický dungeon crawler. V podstatě, dalo by se to nazvat, ten prostě Diablo-esk typ her. Máte tady prostě hry, které to zvládnou udělat líp. I když tím nechci říct, že tohle je špatný, protože to vypadá to zajímavě. Na to, že je to zdarma, samozřejmě to je... Ups, teď jsem tam něco zmáčknul, asi jsme si dali další... Jo, takhle! Aha, to teď už to dělá vyšší level. To nebylo, že se nám to ničí. To znamená, že jsme to levelovali. Aha, teď už je mi to jasný. Ale abych došel k tomu závěru, protože se tady pomalu dostáváme do konce. Jsou tady hry, které tenhle koncept dělají podle mě lákavějc a líp, jako Torchlight a popřípadě Diablo. Ale zase na druhou stranu nebudete je mít zdarma. Co by se mohlo, což mě trošku mrzí, že to u těchto her není, je customizace té vaší postavy, protože potom všichni na rozdíl od armoru, teda když máte jiný armor, ale potom ke konci hry už máte stejný armor, tak všichni vypadají úplně stejně, což malinko kazí takovej ten pocit unikátnosti z té hry. Ale asi to není pro tento typ her důležitý, nevím. Každopádně je to zdarma, pokud to máte rádi, určitě se na to podívejte a uvidíme se příště videa. Mějte se.